Ahoj, vítám vás u dnešního dílu. Nacházíme se na jednom pražském mostě. Pražskou koalici a odbornou veřejnost rozděluje představa o osudu tohoto mostu. Jedni říkají zbourat a postavit, druzí říkají zanechat opravit. Pokud by se tento most zboural, přeruší se důležitá dopravní tepna mezi Libní a Holešovicemi na velmi dlouhou dobu. Vzpomeňme si na provizorní trojský tramvajový most, který stál provizorně po dobu 32 let. Místo tohoto krásného mostu chce nechat radní pro dopravu postavit most s parametry dálnice. To by znamenalo další příliv automobilů a kolony vlastně po celém městě. Jak praví dopravně inženýrské souvětí? Zaseješ silnice, sklidíš auta. Pokud bude most rekonstruován, bude muset být stejně několikrát uzavřen. A třetí možnost je, že bude most ponechán ve stejném stavu jako doteď. To ale nemůže vydržet na dlouho a stejně bude za chvíli uzavřen nebo rovnou spadne. Mluvím tady samozřejmě o Libeňském mostu. My se ale otázkou osudu tohoto mostu zabývat nebudeme. Pro nás je důležité, že pokud bude most stržen nebo opravován, tak se lidé nebudou moci pohodlně a rychle dostat z Libně do Holešovic a naopak. Takže problém, který dnes budeme řešit, je, jak se dostat přes Libeňský most bez Libeňského mostu. Může vás napadnout spoustu objízdných tras. My vybrali tyto. Tady kluci pojedou MHD. Proč vám přijde MHD nejlepší? Je to rychlé a spolehlivé. Je to ekologičtější a méně fyzicky a psychicky náročné. Tady Anlex si vybral jízdu automobilem. Tak především automobil je pohodlný. Bez přestupu tě dostane z bodu A do bodu B. Bez nějakého prostě vandrkování kolem. Neřešíš zastávky. Prostě si jedeš jak pán přes celou Prahu. Úplně super. Tady Aslanek si vybral jízdu na kole. Já si myslím, že kole je skvělý kompromis mezi autem a MHDčkem, protože tady to růžový rekolo si můžu půjčit tady za rohem, pak až budu v cíli, tak ho tam prostě normálně v aplikaci vrátím, pojedu po cyklostezce, skvěle rychlý, pak přívozem, taky skvěle rychlý, je to malý dostatečně, abych se vešel všude, kde můžu. A já jsem si vybral plavbu na člunu. Pravidla závodu jsou jednoduchá. Každá skupina se musí dostat na opačný břeh Vltavy pouze pomocí svého dopravního prostředku, ale Libeňského mostu se přitom nesmí vůbec dotknout. Kdo bude nejrychleji v cíli, vyhrává. A pro zopakování. Naše linky náhradní dopravy jsou X1 tramvaj, X6 auto, X14 kolo a X25 člun. Zdá se, že můžeme vyrazit. 3, 2, 1... Tak, tady se chvilku postojíme. To je hezký baboráček, tam je to možno. Zdáme autíčko, tam vůbec nevadí. Tak, ještě chvilku počkáme. Teďka míříme do Karlína a zajímavé je, že normálně se tady jezdí po cyklostezce, ale teďka jsme chytli zrovna ten měsíc, kde je tady výluka a je tady asi nejúžasnější cyklistická objížďka, kterou jsem v životě viděl. Je takhle krásně značená tady těma normálníma prostě značkama a vedlo to tímhletím polem. Už jsem tady jel jednou v noci a to je fakt teprve zážitek.
super, tyjo, zelená, takže jdu křižovatky, blíknu jak raketa. Jak raketa říkám, blinker, pic, pic, za dvě, zpomalit a zatáčka. Uhu, a jedeme, hele, tady je to hustý. Můžeme vidět jedinečný záběr Jedinského mostu ze spodní strany. Jak vidíte, není to nic moc. Možná to bude spadne. Teďka už jste mohli vidět, jak jedem po té normální cyklostezce, z nějakých nepochopitelných důvodů. Ta značka byla stejně přeškodnutá, ale už jsme se tady k přívozu. Zatím tam žádný není, ale jsou tady ty krásné schody. V rámci Landscape Festivalu udělali jakože umělecké dílo schody na přívoz. To je celá úžasný. Tak snad nás tam vemou. A snad to taky přijede někdy, když se mi tady nechce čekat půl hodiny. Tak tady zhruba na tom konci toho ostrova má být jako most. Už je tam v plánu dlouho, teďka už se to snad nějak hýbá, už bylo výběrové řízení hotové. Takže tady bude lávka, moje pro pěší nahoře, bude tam sestupy na ostrov. Vlastně tím pádem ztratí tenhle přívoz smysl, což by se nám vyplatilo, jako kdybychom závodili po té lávce. To by bylo asi docela rychlejší, než tady čekat těch 10 minut. Vede trať z Vysočan lomeno Libně do Holešovic. Velice pěkná záležitost, především ještě když se dá projet panťákem neboli žabotlamem. Tak, tady míjíme nádhernou odbočku z Bulovky, jde se na Bulovku. Opravdu odsud víš, že to je taky fakt jako nádherný ve špičce, ale teď máme neděli, dneska je to všechno nádherné v klidu. Provoz mírnej, jsme na cestě 10 minut. Řekl, že kluci od MHDčka jsou sotva na zastávce. Na kole už se možná blíží k přívozu, ale on netřeba než ještě ten přívoz pojede. No akorát ten člun je štve, protože jako to podle mě ten člun musí tam někde plavit. Takže doufám, že jede teďka dost lodí, aby neměl moc šanci projet. Takže přeci jenom ta část Vltavy jako není zrovna frekventovaná, ale to asi možná bude zvládat, ale nevadí. Na druhou stranu on má to riziko, že dojede mokrej. Já jsem v klidu, já se tady sedím pouky, no pravda. Ježi, červená. Pravda, vlastně taky dojedu mokrej, protože jako přece jenom kolik to mi to ukazuje, 31,5 stupně, není to úplně příjemný. Ale fakt jako potí se začínám fakt jako úplně extrémně. Na druhou stranu, tyjo, co bych dal za to, kdybych teďka mohl jít na člunu, protože jako to si člověk skočí do té Vltavy, osvěží se nádherně, sveze se na tom člunu a mu jako si dále je mu příjemně u té vody, tyjo. Já tady v tom autě, když mu černým, tady výhej, tak chvíle, já tady mě odbočit. Dobré, tak si ho trošku natáhneme. Tady musím předjet Passata. Protože potřebuji do odbočovacího.
šlo? Taky. Takže to musíme vzít před nádherný Trojský most, což je tak jako ve finále aspoň jako nějaká kompenzace za to, že nejedu přes ten most barikádníků. No a máme tady prvního závodníka. A překvapivě jako první tady byl závodník, který si to dal po vodě. Takže z vody se nám teďkon zvyškrábe na břeh Dan. Takže já mám u mikrofonu Dana. Dane, jaký máš ze závodu pocit? Hele, úplně super, mně se jelo krásně, po té vodě je to dobrý, v tomhle vedru to ani není tak strašný. Pod Libeňským mostem je stín, je hezký vidět ten Libeňský most taky ze spoda a uvědomit si, že vlastně je fakt ve špatném stavu. A řekl bych, že tohle je nejrychlejší a nejlepší cesta při případném stržení nebo uzavření Libeňského mostu. Taky si myslím, že je to nejrychlejší cesta. Ještě nám řekni, neměl jsi třeba strach, že by ses potopil s touhletou lodičkou? Tak jakoby vždycky, než vlezu na vodu, tak bych měl trošku strach, no, ale musím říct, že jakmile jsem začal plout, tak už jsem cítil, že to prostě neuchází, že je to v pohodě a pak už jsem se nebal, no, pak už to jelo hezky. Naštěstí jsem nepotkal ani žádnou loď na cestě, takže jsem se nemusel vyhýbat ani řešit žádný komplikace a řekl bych, že ideální cesta. Tak jo, dobrý, já ti děkuju a my jdeme čekat na další závodníky. Jsme poctiví, chodíme na zelené. Až na Vltavskou. To nevím, já. A to nikdo nepočítal, to bych to šel, nebo nešel, ne? Brdě, jestli tam budou ty žvásky, to bude ještě zajímavější. Co bude zajímavé, jestli tam budou ty naše žvásky. Dostaneme už k těm Kopcovy ulici. Pomalu, ale jistě. Moje linka X6, to jsem vypasoval, jsem taky nepochopil, protože já jsem X6. Já jsem měl být X1, protože prostě auto jedna. Druhý výzdek, nic nám netrčí. Takže já jsem se trošku přesunul a teď budu jenom zvědav na to, za jak dlouho nám vlastně dorazí ostatní závodníci. Fajn, že tam je zrcadlo, ale v tom zrcadle ani není nic vidět, takže budu tam opatrně najíždět a doufám, že mě nic netrfí, ale teď mě nic trfilo. Budu se ještě jednou, nic tam opět nevidím, takže jedu a ani tam nic nejde. Tak, to bude trošku drncat, jsem tady debilní kočičí hlavy. Mám jako vycouvat ještě? Co mi ukazují do prčic? Jako k tobě mám jet, nebo? Jo, takhle.
a tady ukazují všechno možný, teda nechápu, co po mně chtějí. Fakt jo, inteligenti. Prostě nechápu, co po mně chtějí, tady na mě něco mávají. Takže nám dorazil další závodník. Jako druhý v pořadí nám dorazil Anlex, který si to dal autem. Jak se ti závodilo? Nádhera. A šaty červený. A že to auto nemá klimatizaci. No, jako musím říct, tak když se na tebe podívám, tak je jako docela vidět, že to z tebe jakože trošku cáká. Tak kdybych si trošku připlatil, tak to auto bude lepší, no, ale bohužel, no. Myslím, že už tady čekáme celá dlouho. A nebaví mě to. Možná jsme měli radši pomoct těch Hlávkovým. Když tak jako on je odtud jako docela daleko. To bychom jeli tak 15 minut tam a zpátky, takže... No, tak na stejno, no. Je to přívozem. Jako přívoz je stylovější, to nepopírám. Teď by to všechno byla šestka, v případě trojku šestky. No, jenže oni mají chvíli má stejnou trasu. Já vím, no, to úplně nejde. No. Ale někde třeba jo, když třeba byla... Já už se teď ale opravdu dodím. Zvládli jsme svět celé půlhodinové video s auta. No, tak to radši ani našim divákům nebudeme říkat tohle. Chceš k tomu, Dane, snad něco dodat? Radši ani ne. Tak nefoukej do toho mikrofonu, děkuji. No, tak teďkon tady čekáme buď to na jedničku, čtrnáctku nebo pětadvacítku. Radši bych jel teda dvanáctku, která končila jeden čas na Palmovce a teďko mý blbci. No, pojedeme jedničku, čtrnáctku, dvacítku, co pojede jako první. Na příští zastávce Maniny vystupujeme a tam pak musíme doběhnout do cíle. Ty vole, my budeme kolikátní. Někoho, jo, tam vím, že Drufax. Dobrý, můžeš to klidně odstavit? Ještě kde? Posledně. Kde se to vypíne? Nejste poslední, ještě asi nechci není. Ještě to vypíne.
A co, jak jsi to bral přes Košice? Takže, jako třetí v pořadí nám dorazil Rafael a Tadeáš. Jak se ti závodilo, Rafaeli? Bylo to náročnější, než jsem čekal. Tramvaj docela pečák, co? Ani ne, byla klimatizovaná, ale pak jsme šli z Florence pěšky na Vltavskou. A to bylo teprve průšvih. No, ani jsme si tím nepomohli. Rozumím, jak se závodilo tobě, Tadeáši? Tak taky dobrý, akorát jsme chtěli, protože je víkend, tak jsme chtěli prostě nečekat na tramvaj, takže jsme dobíhali i pár tramvají a já si myslím, že dobrý, že na to, že jsme jeli tramvají skoro 40 minut a jsme třetí, tak je to úspěch, si myslím. Tak, a jako poslední nám dorazil Aslanex. Evidentně, totálně, ale totálně vyšťaven, ale já si ho přesto musím zeptat, jak se ti závodilo? No je to jako skvělý na kole, ale ten přívoz, čekat na něj 15 minut, nevejít se tam skoro, jako není to úplně na kole ideální způsob na ten přívoz. No je na to vyvědět, že jsi totálně úplně vyřízený. V zásadě to tam dal, bys si to ještě jednou? No, ale objel bych to bez toho přívozu. Tomu rozumím. Právě nám přijel poslední závodník na levou stranu Limbického mostu. My se teďka pojďme shrnout výsledky. Na prvním místě se nám umístil člun, který potvrdil, že nejkratší trasa je zároveň i nejrychlejší. Na druhém místě se umístilo auto, které to i přes svoji nejdelší trasu dohnalo nejvyšší průměrnou rychlostí, s kombinací se slabým víkendovým provozem. Na třetím místě se umístili závodníci MHD, kterým ujel spoj na Florenci a museli urazit část své trasy pěšky. A na posledním místě se nám umístili závodníci na kolech, kteří většinu svého času strávili čekáním na přívoz. Tak, závod je za námi. Myslím si, že jsme do budoucna nabídli dopravnímu podniku některé výlukové trasy. Uvidíme, jestli se chytne náš nápad na přívoz X25, objezd MHD, nebo se nakonec dočkáme zase nějakého dlouhodobě provizorního mostu. Způsob přepravy z Libně do Holešovic necháme na vás. Přeprava lodí je nejrychlejší, ale nosit sebou člun je dost nepraktické. Podle výsledků závodu mi jako nejefektivnější přijde jízda MHD. Nemusíte sebou tahat člun, hledat parkování pro auto, nebo hledat, kde najdete nejbližší růžové kolo. Doufám, že se vám můj premiérový díl líbil. Zatím se mějte hezky a užívejte si Prahy, dokud ještě stojí.